Dobrý den, zdravím diváky Fishing and Huntingu. Nacházíme se na lokalitě Štít, kde se uskutočňují závody Top Secret Karpu 6. ročník a zároveň dovolte, aby som představil ředitele těchto závodů Honzu Klicha. Dobrý den. Který vám pár sloví vysvětlí, jaké změny se staly na loňským roce, nějaké ty změny ohledem těch závodů. Honzo, tak já bych se tě chcel zeptat, sice nejsou to nějaké velké změny, ale člověk, když to sleduje, tak zjistí, že co se týká nějakého nového loga, hej, a nějakých těch pravidel, jsou to nějaké určité změny. Můžeš nám pár sloví říct, o co se tady jedná? Takže vlastně pravidla se celkem ani neměnily. Vlastně jsme jenom upravili sektory závodníků, protože tato voda se neustále zvětšuje díky těžbě, a takže mají, si myslím, ještě širší než v minulých rokách. A první taková velká změna je v tom, že vás už vlastně sledujete na jiné internetové adrese www.fishingclub.cz a je to pořádané vlastně i jiným klubem. Došlo k menším roztržkám, jako to bývá všude mezi lidma, takže po určitých neschodách pokračujeme pod tímhle logem a doufám, že to neubere na nějaké kvalitě. Myslím si, že tady stejně ten štáb, který se vlastně motá kolem celých závodů, včetně tedy Viktora, hlavního rozhodčího, překladatele v jedné osobě, včetně kluků, co teď jsou za kamerou. Takže je to jako perfektní parta a doufám, že se tady sejdeme i třeba na 10. ročníku Top Secretu. Tak ja sa ti chcem poďakovať a jednoducho spravíme všetko za to, aby tí závody dopadli dobre. Závodníci sa cítili fantasticky a nachytali strašne moc rýb, čo momentálne aj počasie nám dopraje. Takže já si myslím, že neměli bychom mít žádný problém. Určitě, protože tady ještě musím poděkovat rybářství Chlumec nad Cidlinou, akciové společnosti, která se o tuto vodu už tuším 13 let stará a opravdu tady se zarybňuje kvalitně. Jsou tady velké ryby, zachytají si tady i menší ryby násadový, který si rybáři berou domů. A myslím si, že s tímhle jako nebude problém s rybama. Teď už záleží jenom na počasí a na rybářích, závodnících samotných, jestli ukážou své kvality. Určitě, to se ukáže prakticky hneď po prvých 2 dňoch. No. Takže my sa chceme poďakovať divákom a sledujte nás ďalej. Naschledanou. Naschle. Takže vás zdravím na 6. ročníku Top Secret Car Cup a chtěl bych vám představit sponzora online přenosu, který nám vlastně poprvé zajišťuje velice rychlé připojení a teď vám řekne něco o své firmě a o tom, čím se zabývají. Děkuji, dobrý den. Chtěl bych pozdravit diváky Fishing Hunting kanálu a zároveň webových stránek, diváky webových stránek Fishing klubu. Chtěl bych představit naši firmu. Naše společnost vznikla v roce 1992 a profilovala se hned od začátku jako společnost, která poskytuje satelitní komunikace. Divize televizní a zároveň druhá, která má dneska největší váhu, je datová divize. V rámci této divize bych vám rád představil zařízení, které je tady po mé pravici. To zařízení je vysokorychlostní satelitní komplet pro vysokorychlostní internet a je vhodný pro veškeré použití tam, kde není pokrytí jinými operátory a zároveň se dá říct, že i konkurenční. A teď tady mám slečnu Kláru, který se zeptám, jak se ti nastavovalo
toto zařízení. Zkoušela jsi to? Ano, nastavení bylo velice snadné, protože jejich návod je velice zřetelný. Já jenom můžu potvrdit, že po hodině a půl, skutečně bez toho, že by měla informace nebo že by předtím byla proškolena, se podařilo toto zařízení nastavit. Tento internet poskytuje připojení 20 megabitů pro downlink a 6 megabitů pro uplink. Toto je skutečně konkurenční výhoda, kterou tímto zařízením jsme schopni nabídnout a jsme rádi, jestli jsme mohli ho představit všem divákům, kteří nás teď sledují.